Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu pořadu Jak zbohatnout. Už je to několikátý díl s Danielou Kartákovou. Dobrý večer, paní Kartáková. Dobrý večer. Tak a teď, my jsme to na pár týdnů, asi na 3 týdny přerušili kvůli válce na Ukrajině. Přišlo mi to takový neúplně vhodný, když naše emoce bouřily. Viděli jsme každý den na obrazovce, co se děje na Ukrajině. Viděli jsme bombardovaná města, utíkající lidi. Měli jsme trochu jiné starosti a myslel jsem si, že naše diváci také. Ale to si nejsem jist. Mně se to prostě nechtělo do toho jít. Jo. Neeticky by to bylo. Teď bohužel, teď ne, že by ta situace byla lepší, ale už jsme se na ní bohužel nějak museli zvyknout, protože je prostě pořád stejná. Proto jsem si řekl, že dneska natočíme další díl. Já to jenom zrekapituluju. Já jsem tady vysvětloval základy podnikání v několika dílech, co je to rozvaha, co je to výsledovka, co jsou to daně, jak se teda podniká, protože jsem dospěl k názoru, že zbohatnout se dá podnikáním, no a nebo Sazkou, Sportkou. Náhodou. Eurojackpot nebo kolik tam je miliarda korun, to by sice bylo pěkný, ale ta pravděpodobnost, že vyhrajeme, je malá. Jo. A vy jste se tehdy ozvala. Teď spolu mluvíme už 2. nebo 3. měsíc a jsme jako ve finále. Vy jste se ozvala s bezvadným nápadem, což je výroba a ražba pamětních mincí. Jo. Já se tady zase mám kilo zlata a kilo stříbra jako ilustrační věc. My jsme se domluvili, jo, na společné firmě na výrobu mincí. Já si myslím, že je to dobrý nápad. Já vám za ně jako děkuju. Je to jako dobrý. A já teda si myslím, že na něm zbohatneme. Co myslíte? Je to potřeba určitě prověřit. Já jsem ho nabízela s tím, ten nápad, že jsem o tom byla taky přesvědčená. A teďka ta doba, jaká je, tak určitě aktuálně si myslím, že ten zájem pořád ještě stoupá o ty medaile. A bude, jo, ta doba je těžká. Je inflace, to znamená zdražování. Pokud lidé mají problém víc penězi, to znamená, mají půjčky u banky třeba a výplata jim nestačí na splátky, tak logicky nebudou investovat do drahých kovů. Mimochodem, ta cena toho zlata za dobu, kdy spolu mluvíme, stoupla o 30%. To je neuvěřitelné. Jo, o 30%. Vždycky, když je těžká doba, nejistota, tak lidi se snaží uložit peníze do hodnot, které mají jako trvalou hodnotu. Zlato, stříbro. Mimochodem, prý galeristi teď mají žně, že umění je to věc trvalé hodnoty a lidé, kteří mají přebytečné peníze, jinými slovy peníze, které chtějí do něčeho trvalého uložit, tak kupují starožitnosti. Ale pro nás dobrá zpráva, že se kupují i drahý kovy. Určitě. A upřímně, když vidím reklamu konkurence. No, já taky slýchám často, velice často třeba v rozhlase. Tak mě docela mrzí, že jsme se neviděli už od 2000 dřív. Jo. Tak a teď je to relativně jednoduché. My jsme se domluvili na firmě, kterou spolu budeme mít. My jsme se domluvili na tom, že vy budete mít 34%, já 66% s tím, že vás nemůžu přehlasovat. To je krásný. Tak, domluvili jsme se na tom, že do toho vložím peníze tolik, kolik bude potřeba. Předběžně jsme mluvili o 2 milionech korun, který do toho vložím. Což mimochodem je zhruba, tady leží na stole, jo. Mm-hmm. Ty dva miliony. A budeme vyrábět, jo. Budeme vyrábět pamětní mince s tím, že televize Barrandov a naše časopisy Sedmička a Týden a Interview a VIP svět a tak budou propagovat naše výrobky. Na to je báječný. Domluvili. Konkurence určitě nespí a konkurence teď bude tvrdit, že tomu nerozumíme, že jsme úplní amatéři, že jediný, kdo tomu rozumí, jsou oni. Jste na to připravena? Jsem na to připravena. Musíme se vyzbrojit a musíme udělat všechno, aby jsme byli profesionálové a aby jsme byli dobří a lepší. A rozumíme tomu? Já myslím, že jo. A když tomu nebudeme všem rozumět, tak máme odborníky, ty nám poradí. Tak a teď co s tím, jo? Teď opravdu konkrétně my jsme domluveni, použijeme jednu z firem, která je prázdná, kterou máme. Mm-hmm. Příští týden ji máme zapsanou v obchodním rejstříku a musíme začít jako pracovat. A já tam pošlu peníze, to jsme si jako řekli. Za ty peníze, teď je tady ta bilance, koupíme zásoby. Stříbro navrhuju. Stříbro, asi na začátek stříbro.
a vyrobíme z nich výrobek. K tomu potřebujeme odpovědného zástupce, nějakého zlatníka, pokud to budeme vyrábět sami. A nebo pokud koupíme hotovou věc, necháme ji vyrobenou a prodáme, tak ho jako nepotřebujeme. No asi z kraje pro zjednodušení by to mohlo stačit. Zlatnictví je koncesovaná živnost, nebo tedy řemeslná živnost, takže potřebujeme vyučeného zlatníka. Potřebujeme registraci puncovního úřadu a potřebujeme zacházet prostředky transparentně s penězi, abychom nebyli v podezření praní špinavých peněz. To snad u nás nehrozí. To je relativně jednoduchý. Tohle jsou všechno věci, které potřebujeme formálně pro založení té firmy. A pak potřebujeme něco dělat. Co budeme dělat? Máme zásoby, máme stříbro. No tak si musíme vymyslet, jaký bude produkt. A už asi bychom s tím měli pomalu začít. No tak pojďme. Kolik bude stát ta mince? Tak asi uděláme takovou nějakou, jaká se na trhu běžně už vyskytuje. Já navrhuju, tak jak jsem se díval, co lidé jsou ochotni investovat do stříbra, tak navrhuju minci za 3 000 korun. Souhlas. S certifikátem a číslem od puncovního úřadu. To všechno zvládneme, to je záležitost jako týdnu. Mm-hmm. Tohle to jako zvládneme. A teďkon, co na ní dáme? No, to musíme vymyslet. Tak do budoucna já bych byla pro, aby jsme vždycky měli v záloze nějakou sérii, aby vlastně už ty lidi se těšili, že ty medaile budou mít nějaký prostě komplet. Ale ta první by taky mohla být jedna samostatná. Třeba televize Barrandov. No opravdu. Já jsem o tom úplně přemýšlela takhle. Já jsem si říkala, že bylo hezký udělat poctu Joachimu Barrandovu. Protože vlastně my tady máme téma, jednak teda lokalita Barrandov, kde se pohyboval tenhle francouzský geolog a vlastně to úžasně zdokumentoval. Bylo se 300 000 výkresů, což je neuvěřitelné, mají to v Národním muzeu. Mm. Jo. A vlastně on zkoumal ty fosílie, ty skameněliny, hlavně trilobity. A to je vlastně otisk, jako je raznice, otisk. Já vím, to jste mi říkala, ale já si teda myslím, že bychom udělali jako čistě Barrandov, to můžeme jako brand Barrandov použít, to je část Prahy, no. Aby nám tady nenadávali ty studia filmový a tak. Ale za 3 000 korun si myslím, že je to dobrý. Pak si myslím, že je určitě dobrá jako nabídka nebo nápad řada prezidentů. No, to by bylo fajn, určitě. Pokud nám to nevyfoukne konkurence. To ale už se dělalo mockrát a pořád je to zajímavé. Protože k tomu nepotřebujeme souhlas těch osob, protože někteří nežijí u některých, kteří žijí, tedy můžeme použít ty veřejné fotky prezidentů. No. Takže to je v pořádku. Tak to máme daný, co na nich bude. Jo. A teď jak to uděláme? To stříbro se kupuje v Londýně. Koupíme stříbro. Asi na to budeme potřebovat nějakého agenta, který to pro nás koupí. Teď jde o to, v jaký formě ho koupíme, protože vlastně my potřebujeme se dobrat k těm střižkům, jako k té surovině. A buď se bude zpracovávat, jako buď to budeme sledovat celý ten proces, a nebo vlastně někdo už s tím nakládá, tak si to objednáme. No, on si to jako u té fabriky? No. No, tak oni pro nás musí koupit to stříbro za cenu jako ostatní, protože pokud by nám to prodávali dráž, no tak na tom nic nevyděláme. Takže musíme koupit to stříbro za světové ceny. To je jako potom jedno, jestli to dostaneme v nějakém kuse nebo v těch střížkách, jak tomu říkáte, ne? No rozhodně prostě do toho procesu se to musí pak razit, takže Dobře, a teď jak to bude probíhat? To mi jenom krátce, pojďme si to jako říct. Tak jako asi poprvé teda si to nebudeme vyrábět sami, že jo, ten stroj zatím nemáme. Takže se musíme obrátit na někoho, kdo stroj má. Když koupíme někde tu hroudu stříbra, jako v uvozovkách. No tak za ty 2 miliony toho bude docela dost, protože tohleto stojí nějakých 30-40 tisíc. Tak toho bude za milion docela jako dost, za 2 miliony ještě víc, to bude docela dost, to bude pořádná hrouda. No tak buď by ten dodavatel to musel vyloženě přetavit a prostě vyrobit z toho ten polotovar, pokud má celý tenhle proces, anebo koupit střížek a můžeme mít dodavatele, který jenom razí a nedělá nic dalšího, to záleží na tom. Takhle to je, já si myslím, že asi budeme tohle muset dělat v zahraničí.
protože už vidím konkurenci, která to dělá tady, jak nás bude týrat s cenama za tu ražbu. Kde to budeme dělat? Na Slovensku, v Rakousku, v Itálii? A Slovensko je nejblíž, je to možnost? Nebo si to prozkoumáme, ten trh ještě? A teď časově, teď mi řekněte časově, jak to bude. Já to budu hrnout, jo? Já chci, aby to v televizi běželo v květnu. Dá se to stihnout? Tak my můžeme už udělat propagaci, když budeme znát, jaký ten produkt bude, budeme o něm vědět všecko, hmotnost, provedení a budeme mít třeba ten návrh, aby už lidi věděli, co si kupujou. Tak návrh začne tím, že třeba, když to budu dělat já, tak to bude kresba a další pak už bude vytvoření toho modelu, což se dá zvládnout, kresba třeba za týden a model tak do 3 neděl asi. A ten model se použije na co? Ten model, ten bude ze sádry, bude větší, takový talíř a ten se použije na to, aby se okopíroval ten design, jako ten motiv a vlastně to na té medaili bude znázorněný. A. To, co se rozhodneme, tak to tam bude. Já si teda myslím, že budeme muset udělat 300-500 kusů, to znamená v řádu 1 milion až 1,5 milionu a pak jako uvidíme. Já si myslím, že to bez problémů vyprodáme. Tak jo, to je můj jako odhad. Většinou tak se dělá. I 1000 kusů se dělá asi většinou. Že předpokládám, že ta cena u té továrny, která to bude razit, tak bude klesat s počtem těch určitě, jako výrobků. Určitě. Já nevím, jak se to technicky dělá, ale já to považuji jako za hotovou věc teda. No je to báječný. No, tak my musíme samozřejmě dopočítat všechny podrobnosti, dopočítat tedy cenu, která houpe. Za tu dobu, kdy jako tady se o tom bavíme, tak ta cena vyrostla řádově o 30%, což je teda, kdybychom nebyli hloupí tak? A už tehdy za ty 2 miliony korun, který jsem tady ukázal, jo, koupili to stříbro, tak už teď jsme vydělali 700 tisíc. To už je jak zbohatnout. Jo. Mimochodem, už jsme to rozběhli. Konkurence to může slyšet, protože oni už vyrábí taky. Jsou na trhu stejně jako my a já jsem přesvědčený o to, že je to dobrý, že v tuto chvíli lidi budou hledat prostředky, jak peníze uložit. Jo. A to se počítá inflace 20%. Jo. Možná se bude blížit k 20%, tu teď je 10. Za březen se počítá, možná očekává až 13-14%. No ale co myslíte, jak se bude pohybovat teda ta cena drahých kavů? Jako, že by zase časem klesala, nebo to asi nebude klesat? To já si myslím, že v současné době, v současné situaci, jako cena drahých kovů, zlato, stříbro klesat jako nebude. No. Druhá fáze může být zlaté mince, to určitě ano, ale ty jsou trošičku dražší, abych začal těma stříbrnýma. Takhle to je. Je tam nějaký riziko, který vidíte? Já bych tam to riziko neviděla. Tam je jediný v úvozovkách riziko, že třeba ta marže nebude nějak výrazná právě proto, že jako se obrátíme na toho dodavatele, že to je pohodlnější a rychlejší pro nás v téhle situaci. Takhle, ta marže nebude výrazná. My jsme masová média, to znamená, uděláme masovou propagaci a ten zisk dohoníme tím, že těch věcí prodáme hodně. Ale hodně. Vemte si, že teď máme na poprvé spočítaný 500 mincí. Kolik můžeme vydělat na jedné takové minci? To musíme spočítat. Ale je to pořád 500 krát něco. Oni to nebudou až takové sumy. To je normální. Dnes najít biznis, který vám vydělá 50% na něčem, je hrozně obtížné. To je v podstatě nemyslitelné. Teď investujeme 1,5 milionu do výroby stříbrných mincí, které prostě vyprodáme. V okamžiku, kdy rozběhneme výrobu té první várky mincí, tak už budeme připravovat druhou. Takhle to bude. Samozřejmě, že profit na jedné té minci budou 100 koruny. No. No dobře, ale 500 krát 100 korun. To zase není tak špatný. Není, no, ale chtělo by to kontinuální. To je 50 tisíc. Když vyděláme 50 tisíc na jedné várce mincí a rozběhneme výrobu ve větším, tak vyděláme jako miliony. Jo, právě by to chtělo to kontinuitu potom. No. No jasně, no ale tak musí se něčím začít. Teď investujeme 1,5 milionu, který nám musí přinést více než 10% z té částky, což nám nepochybně přinesou. To asi ano. No tak jo, takhle to je. Jak to nazveme tu firmu?
No ne, máme ji připravenou, jsme domluveni na tom, co se bude dělat. Musíme zaangažovat tedy asi vás, aby puncovní úřad a všechny formuláře se vyřídily, což je otázka několika týdnů. To je v pořádku, ale ještě si musíme myslet, jak to bude jmenovat. No, mně by se líbilo něco symbolického, jo, protože to zlato je takový, že jo, tak jinak by se tam asi mělo objevit v tom názvu něco, že tam je drahý kov. Tak já nevím, třeba Barrandov Aurea, jako zlatý Barrandov nebo něco takového. Zlatý Barrandov. Já bych teda hlasoval, že se to bude jmenovat s názvem Barrandov. No. Aby si na nás lidi vzpomněli, že jsme to jako spolu vymysleli. A pak nám taky záviděli, jo. Protože... Radši ne. Ne, tak to je. Ne, záviděli ve smyslu... Kdybych já byl býval a napsal jsem na Barrandov ten nápad podnikatelský, který jsem chtěl zrealizovat, tak jsem dneska mohl být bohatý. Takhle zbohatneme my. Pro mě ta věc v podstatě skončila. Pro mě je to celkem jasný business plán. Na rozdíl od jiných druhů investic, tady nemám co ztratit jako investor. Jo. Protože pokud koupíme stříbro, vyrobíme 500 kusů mincí, zavíme tomu za 1,5 milionu nebo tak, a neprodáme je, tak ty zásoby nestratí hodnotu. Jo? Jo? Takřka vůbec. To znamená, já jako investor do toho opravdu investuji 2 miliony korun a my budeme mít na skladě 2 miliony korun. Pokud se nám nepodaří je prodat, a vyměnit tedy za peníze, prodej zásob je inkaso peněz, tak pořád to máme 2 miliony korun a nevidím důvod, proč bychom je neprodali. Stříbro nebo zlato prodáme vždycky, můžeme ho prodat se ztrátou, pokud ta cena půjde dolů, zlata a stříbra, no, což si teda opravdu nemyslím. Nehrozí. Což si teda opravdu nemyslím. Hlejte, ale těch 500 mincí, já teda bych se chtěla až skoro vsadit, že se prodají během jednoho dne. Je to možný. Pokud se tak stane, no tak roztočíme stroj na výrobu mincí. Takhle, oni teď, ty konkurenti, budou říkat, že tomu nerozumíme, že naše mince nejsou jako dobrý, že jejich jsou jako lepší, ale to je tak všechno, co můžou dělat. No, ale není k tomu důvod. Já si věřím, že to uděláme dobře a že... Máme call centrum, máme e-shop, máme všechno, co k tomu prodeji potřebujeme. My jsme se tady bavili o tom, že možná, až budeme mít tu druhou, třetí sérii, že zauvažujeme o kamenném obchodě, ale to je ještě předčasný. Já si myslím, že tady už v podstatě vůbec nic neriskuju a považuji to za jako bezvadný nápad od vás. Já jsem... Takhle, to, že se budou hlásit blázni, naší výzvu. To jsem byl připraven. Taky se celá řada cvoků jako přihlásila, že chtějí zbohatnout a nevědí jak. Jo. Taky nám psali lidi, že teda jestli víme, jak zbohatnout, tak ať tím to jako napíšem, že to jako udělají. Ale že se přihlásí paní Kartáková, to jsem jako nečekal. Vzdělaná, s dobrým nápadem, realistickým uvažováním, chutí do práce, no a chutí taky trochu zbohatnout. No tak to děkuju. No nic, no tak se do toho pojďme pustit. Tady není víc dál co řešit. Takhle to je. Jsme dohodnuti. Bude to Barrandov Coin nebo Barrandov Aurea? Aurea. To je hezký. Barrandov Aurea. Společnost s ručením omezeným. Budeme dva vlastníci. Společnost nemá žádný dluhy. Vložím tam vklad ty peníze, ne půjčkou, ale vkladem. Vy vkládáte to, co umíte a ten váš nápad a získáváte 34% firmy. To je až neuvěřitelné. Takhle to je. Tohle uděláme. To je veřejný slib, to uděláme v příštích týdnech. No a rozjedeme věci. No a já bych se ale mohla taky už pustit do práce. No tu první minci. No a tak jaký téma? Hejte, tak já to nechám na vás. Vy jste umělkyně, vy jste akademická sochařka, vy si to vymyslíte, všechno o těch věcech víte. Já bych se zatím vyhnul žijícím lidem, vyjma mě třeba,
myslím, podobiznu na tý... Tak to uděláme až s těmi prezidenty asi tu vaše. Ne, ne, ne. Nechám to na vás, jestli to bude TV Barrandov nebo Trilobit nebo něco, to nechám na vás. Já se soustředím na ty finance, nákup stříbra. Tak já nechystám zatím nějaký kresby a bude na vybranou. Tak a příště si to můžeme ukázat, jestli vlastně příště v jak zbohatnout bude. Já si myslím, že už ani není potřeba. Teď se pustíme do práce a až tu minci budeme mít hotovou, tak se tady uvidíme znova. Co vy na to? Dobře, souhlas. No, tak platí, tady je moje ruka. Děkuju. Tak, vážení diváci, to je pro dnešek všechno hotovo. První firma, první podnikatelský plán je hotový.